Tak vyšláme první brutální úsadčí a na integrále s posádkou Giovanni Favaro a Luca Perosino. Hello, welcome to Manu Brelli. Zde vidíme legendární úst vlastně přelom 80. a 90. let vozy Lancia Delta. Získali 4 tituly, nebo 5 titulů mistra světa v rally. Zde na Baru Brelli jsme vyhráli s tímto vozem v roce 88-89 Franz Littmann, takže už s velmi bohatou historií. A já se tam od about history of your car. Purtroppo parlo poco in inglese, in italiano. Ci sono voluto dire qui e ci vediamo di dire qui. Takže už se účastnil v závodu vlastně v Itálii a nyní ho můžeme vidět i tady na Star Rally Zlín. Thank you for coming to Baru Brelli and we are enjoying your car in track. Thank you very much. Gracias. Takže já si... No to je vůz vlastně pohodem na všechna 4 kola s kurbem. V podstatě nějakých 5 let, ty to vozy nebyly vůbec...